Vážení diváci, já vás srdečně vítám u dalšího dílu pořadu Metrobus Express. Právě dneska, 6. dubna 2015, se otvírá nový úsek metra A na nemocnici Motol, což samozřejmě provází některé změny v pražské integrované dopravě, na který se hnedka podíváme. Samotné metro A je prodlouženo o 4 stanice. Z Davidské pokračuje pod Evropskou ulicí nejprve na Bořislavku, která se nachází v místě tramové zastávky Horoměřická, a dál na nádraží Veleslavín u stejnoménného nádraží. Tyto dvě stanice budou sloužit hlavně autobusům, které sem jsou zkráceny z Davidské. Dál pokračuje metro na jih na Petřiny v místě tramové zastávky Obchodní dům Petřiny. Podjede tramovou trať po Vypichu bez zastavení a končí v povrchové stanici nemocnice Motol s přímým přístupem do nemocnice. O tom, jestli bylo trasování metra zvoleno vhodně, se dá dobře pochybovat, ale to už se nezmění. Naproti tomu se musí změnit mnoho povrchových linek autobusů. Linky z Nebušic, Tuchoměřic a Horoměřic jsou zkráceny ke stanici Bořislavka. Na stejné místo je i prodloužena ze svého starého obratiště linka 131 a 168, které prodloužením z nemocnice na Homolce nahrazuje linku 216. Linka 119 a všechny neintegrované linky z Kladna a Slaného jsou zkráceny k nádraží Veleslaví, kde také nově zastavuje rychlík R4. Příměstské linky 301, 352 a 380 končící na Zličíně nebo Luce jsou prodlouženy přes nemocnici Motol na Vypich. V oblasti Dětiny a Stodůlek jsou téměř všechny linky přetrasovány. Zavádí se nová metrobusová linka 142, jako spojená 214 a 225. Linka 191 je prodloužena z Petřin přes Dědinu a obchodní centrum 6 na letiště. Linka 179 jezdí na Třebonice, 235 je zrušena a nahrazena metrobusovou linkou 184, která zase místo 174 pokračuje přes Vypich na Hradčanskou. Ruší se i 164, která je nahrazena prodlouženou linkou 380 a linkou 137, která jezdí nyní na Bavorskou. Tramvají se jen ruší linka 2 a přejmenovávají zastávky Petřiny na Sídliště Petřiny, Obchodní dům Petřiny na Petřiny, Bořislavka na Napískách a Horoměřická na Bořislavka. Poslední důležitá informace k otevření metra je, že i v novém úseku bude zaveden pásmový provoz. Přes pracovní dny ráno bude polovina vlaků končit už na Petřinách a odpoledne dokonce už na Davidské. Jestli tohle vyjde, tak se budu hodně divit, protože konečnou na Petřinách místo nádraží Veleslavín navrhnul asi nějaký deb. Začíná nová letní sezóna, což se kromě změny času pozná v Praze zejména podle přívozu. Opět vyjíždí linky P3 u Václavského ostrova, P6 u nádraží Modřany a P5 u Císařské louky, která je nově vedena z Výtoně až na Smíchovskou náplavku u hotelu Admirál. Navíc Ropid slibuje v blízkých měsících dva nové přívozy, jednak na ostrov Štvanice u Vltavské a pak na Berounce mezi osadou Kazín a Mokropsy. Pokud půjde vše dobře, dočkáme se jich pravděpodobně v červenci. Proběhla a neustále probíhá modernizace železniční trati kolem stanice Praha Hostivař. Už zhruba po třetí byl během několika denní výluky uzavřen celý podjezd u Hostivařského nádraží a autobusy a auta museli využívat objízdné trasy přes Horní Měcholupy nebo Skalku. Také kvůli omezení provozu na nádraží dlouhodobě zkrácena vlaková linka S41 na nádraží Libeň, kde jako náhrada poslouží maximálně autobus 183 se skoro dvojnásobnou délkou jízdy. Ale po rekonstrukci stanice Praha Hostivař se můžeme těšit například na přímý podchod z tramvajové konečné. Soukromý autobusový dopravce Bosák Bus, který provozuje příměstské linky a regionální linky na západě Prahy, a midibusovou linku 264 v Řepích, se po několika letech nechal naprosto pohltit nadnárodním koncernem Arriva, patřícím německým drahám. A tak spolu s nepražským dopravcem Transcentrum Bus, kterého potkal stejný osud, přebírá všechny jeho linky společnost Arriva střední Čechy. V rámci rekonstrukce železničního koridoru 011 do Kolína jsou nejen změněny časové polohy asi 20 linek v okolí, ale kvůli uzavření podjezdu a přejezdu v Úvalech i změněna trasa úvalských linek 391, 423 a 484, které nyní většinou vynechávají náměstí a jezdí po jiných trasách. Samozřejmě můžeme najít podobné výluky i v dalších městech kolem Prahy. Aktuálně se jedná hlavně o Jíloviště, Libiš, Masečín, Kralupy nad Vltavou nebo Dolní Břežany. Ropid spolu se Středočeským krajem nakonec asi po dvou letech snažení bez větších výsledků spustil takzvaný pilotní projekt společného dopravního systému Prahy a Středočeského kraje a integruje veškerou autobusovou dopravu na Mělnicku a Neratovicku. Většina příměstských autobusů z toho směru končí u stanice metra Ládví, proti čemuž sice bylo dost místních protestů, ale Praha tuto konečnou přesto zvolila jako náhradu vzdálenějšího nádraží Holešovice. Mezi nově zavedené linky patří například páteřní linka 348, u které několik spolu pokračuje z Ládví až na nemocnici Bulovka, nebo rychlíková linka 349,
která jede většinu cesty po dálnici. Mezi integrované obce patří i Štětí, které se tak stává první obcí v pražské integrované dopravě, která nepatří ani do Prahy, ani do Středočeského kraje, ale do kraje Ústeckého. Podrobné informace o integraci Mělnická a Neratovická jsou k nalezení jednak na internetu a také budou k dispozici v některých významných bodech informátoři. Jako hlavní výhody představuje ROPID zejména cenu, kde bude nyní většinou výhodné si pořídit vícepásmový kupon, než si kupovat jednotlivé jízdenky. Navíc ČSAD Střední Čechy, které provozuje většinu část nových linek, snaží dodržovat jednotný vzhled vozidel představených v minulém díle. Takže to možná bude i docela přehledné. V minulém týdnu byla alespoň dva dny za sebou stržena trolej v podjezdu u výstaviště Holešovice a díky tomu v tom místě nejezdili několik hodin tramvaje. Smutné. Ale to se snad nedá říct o našem pořadu Metrobus Express, u kterého vám můžu s radostí oznámit, že bude vycházet vždy první pondělí v měsíci. Takže já se vás těším zase v květnu. Ahoj.